Takže dobrý den, opět na podruhé, ano, máme, důkaz máme. Tady máme důkaz, kafe už je vypitý, ale protože jsem byl užvaněnej, říkal jsem strašně... Ne, prostě to nebylo jen tebou. To... No, prostě bylo to špatně. A já jsem tam taky hodně říkal jakoby, a taky jsem tam... A teď už to vůbec říkat nebudu. Teď už to říkat nebudu, a taky jsem tam říkal jo, no. Taky to nebude říkat. A to tak prej, taky dejte jako... si na to pozor. Tak si dějte čárky, a když budete mít těch čáry 10, tak my vám pošleme, já nevím, slevu na naši novou knihu. Kterou jsme ještě teda ani nezačali psát, ani žádnou nemáme v plánu, ale to nevadí. Tak. A pak, že nejsi ukecanej, no tak. Ne, dnešní téma no, tak... je založený na dotazu, nebo na připomínce, která nám přišla od paní učitelky jedny. A já jsem chtěl říct, ještě dám Martinu slovo, že jsme strašně rádi, že nám píšete ty dotazy a návrhy na témata. Je to úplně super a já jsem z toho úplně nadšenej. A Martina taky. A teď už říkám, teď už to může říct Martina sama, jak je nadšená, viď? Jo, já jsem už tě pustil konečně ke slovu. Ale to téma souvisí s učitelským povoláním, nebo paní učitelka se ptala prostě, jestli učitel může být introvert. Jo. A já jsem zjistil, že vlastně to je sice jako obecně považovaný, že učitel je extrovert a že prostě jsou to většinou takový lidi, kteří mají rádi společnost a tak dál. Komunikativní, jo. A tak, všechno. Kostky už jsou v prčicích, zapojit pambu. Tak, přejeli jsme kostky, jo, překládám. Takže kostky jsou vrženy a zkrátka, že jsem o sobě zjistil, že jsem introvert. Jo, protože jsem si na to jako vygooglil, jak no, to jasně, vlastně bavili je. Bavili jsme se o tom dneska dopoledne, jak to vlastně je, jak to, podle čeho se to dá určit. A že těch introvertů je hodně typů. A já jsem typický komunikativní introvert. Odkaz na článek vám dáme pod video, je to moc hezky napsaný. Tady doleva, vidíte? Doleva, ano. Jo. Je to moc hezky napsaný. A myslím si, že možná se taky jakoby zjistíte, že přestože jste učitelé a přestože jste třeba bývali třídní šašci, jako jsem byl vždycky, já jsem byl třídní šašek a... Pacha, auto. Jo. Tak prostě, že jste možná taky jedna skupina no, těch introvertů. Prostě v tom článku je moc hezký, jak si to o sobě zjistí. Takže si dáme na začátek test. Ale test zase. Ne, test, kvíz. Ale houby, prostě tak jako... Položíme otázku a vy si na to můžete nebo nemusíte v duchu odpovědět. Proč nějaký to nazývat hned test? No jako, dobře. Já bych řekla, že toho mají teď učitelé po pololetí dost. Přesně. Takže představte si, že jste učitelé, že celý týden komunikujete... Pracujete, chodíte prostě do práce, to znamená, že komunikujete s žákama, komunikujete s vedením, s kolegy, s rodiči, mezi to si dáte nějaký vzdělávání, opravujete písemky, co ještě? Posloucháte náš pořád. No jasně. No a máte tohodle toho komunikování. A je pátek. Tak a tohle komunikování máte za celý týden plný zuby. No tak nemusí toho mít někdo plný zuby, ale prostě takhle to běží od pondělí do pátku. No, a je pátek odpoledne. Jste z toho unavený, vyčerpaný. A máte toho dost. Tak a je pátek. A potřebujete zrelaxovat. A teď ta otázka zní, jak budete relaxovat. Teď si zkuste v duchu odpovědět, co by vám jako pomohlo. Tak, pokud budete relaxovat tak, že chcete být třeba sami doma s knížkou nebo s rodinou, pustit si třeba nějaký televizní pořád nebo prostě se na něco podívat, ale být sami doma. Být sami nebo v úzkém kruhu, rodinným třeba, a v podstatě nejít do společnosti. Tak jste introverti. Ano. A pokud vám pomůže to, a chcete ten týden jakoby spláchnout pracovní a chcete se odreagovat a jdete do společnosti, to znamená vyrazíte do hospody, no, asi tak, ne teď. Tak si teda představte, že to jde, jo? Pokud to jde. Takže na Skype nějaký, já nevím, distanční přípitek distanční chlastání. Chlastačka jsem chtěla říct, ale to jako no, asi... Můžeme v tomhle pohledu, můžeme říct slovo chlastačka. Takže distanční chlastačka, no, ale a víš, že v pondělí taková je? Ne, nevím. No, tak distanční chlastačka. Ne, distanční oslava 60. Distanční oslava 60. Dostala jsem na to pozvánku. A možná i dostaneš taky. A můžeme to říct, kdo to je teda, nebo to je, jako se to nemá říkat. Nebo... Nevím, tak jako. Jo, tak je to jedna významná osoba českého školství, bych řekl, že? Ano, takže Evo, gratulujeme ti. Gratulujeme. Tak,
Takže jako možná, že zjistíte sami o sobě, že jste taky vlastně introverti a že to je naprosto ale v pořádku. Jo? To znamená, že i když učíte, komunikujete, případně ze sebe klidně děláte ve škole šaška, to znamená, že hrajete v roli. Ano, že já ale, taky... ale prostě, když chcete relaxovat, tak chcete být sami a mít jako klid, tak prostě je to normální a jste introverti. Jste introverti a prostě večer nebo doma z té role vypadnete. Teda pokud nejste učitelky, protože ty z role nevypadnou doma nikdy, že jo? Ale. No, dobře. Ne, ale já jsem to řekl z legrace, ale ono spoustu ani chlapů nevypadne z role učitele, jo? Já vím, že vždycky mě třeba i si dělali legraci moji rodiče ze mě, jo? Že, no, že poučuješ. Že pořád všechny poučuju. Opravuju. Vysvětluješ. A ještě to fakt vždycky schrnu jako učitele. Ale a takovej ten, ta tvoje vlastnost, že na každou činnost musíš mít ty speciální nástroje. To souvisí, myslíš, s učitelováním nebo s čím to souvisí? S introvertem komunikativním? Hele, já už jsem na to odpovídal panu Suchánkovi, který se nás na to ptal. A tím ho zdravím. A já si myslím, že když to řeknu úplně upřímně za sebe, tak tohle jsou takový šperky pro chlapy. Já třeba Jo, ale já třeba, jo, když jsem se bavila s Karlem Smišákem... Hlavně mě nenech to dokončit větu, to by no, bylo to je, jsem v roli, ne, no, učitelky, no, tak... Ano, no tak moje žena vám řekne, jak to myslím, no. Ne, já když jsem se mluvila, o tom bavila s Karlem, který je o něco starší než ty, tak já jsem žila v době, nebo prostě, kdy jako nebyly ty věci. Takže když jsme něco chtěli, tak si člověk nemohl vymýšlet, jaký nástroje bude koupit a podobně. Prostě byl jeden nástroj a hotovo. A s tím se muselo dělat všechno a člověk si musel poradit. Karel, to jsou nové pověsti české, ale... jo, o tom, jak si Bobeš hrál s úškem ale... od hrničku a tak dál, místo kravičky. Hele, prosím tě, to s tím zas tak nesouvisí. Já si pamatuju, když jsme teda u těch Komančů, jo. My s tátou jsme jezdili vždycky se dívat do Hradce, do Prioru, teda. Pamatuješ Prior v Hradci? No, pamatuju, no, jasně, ještě jsem byla, já jsem z Hradce a když jsem byla na stavebce, tak jsme byli na exkurzi, když se Prior stavěl. A tak, pamatuju si, když dobře. Se podstřelovali ty domy. Jo, nezlob se, teďka trochu odbíháme od tématu, ale abych už to teda dopověděl o tom Prioru. Tam se samozřejmě půlka věcí nedala koupit a už třeba proto, že jako byly neuvěřitelně drahý, jo, nebo to byly nějaký podputovky a tak, ale byly vystaveny v takových skleněných vitrinkách nahoře. Elektronika, no jasně, a nářadí. A my jsme se na to chodili jako koukat, jo. A já jsem ty věci měl prostě vždycky jako rád a jako dítě jsem měl rád jako techniku, takže já si myslím, že tohle to nesouvisí s tím nedostatkem. Souvisí to prostě s tím, že máme o tu techniku zájem a já tak mám já třeba... Tak já taky mám radost, když jako máme něco hezkého. Víš, jak jsme šli kupovat ten hoblík a odešli jsme s elektrickým hoblíkem. Jo, já vím, no to je vždycky legrace, když já jdu s manželkou do oby nebo někam. Že ty seš dílnařka vlastně, že jo, a fyzika dílny. A srdcem pořád teda. A srdcem pořád. A když se zeptáš, já nevím, prodavače Honbachu, tak říká, no, jako tahle pila je dobrá nebo něco a ty řekneš, no nevím, ten šraňk se mi nezdá, jo, a jestli umí hoblík falcovat a tak, tak oni spozorněj, nečekají od ženský tohleto, ale to jsme zase u těch rolí asi, že jo. No určitě, no, to jsme se vrátili obloukem zpátky. Jasně, no a takže jako tohleto je něco, co možná, že je tak, bych řekl, trošku vrozený, nebo já to mám prostě rád a já mám třeba i radost z toho, když si třeba koupím nějaký, já nevím, program, nebo nějakou věc, nějaký hardware, který využiju třeba ve výuce. Já z toho mám jako velikou radost. No tak jo? Já si myslím, že vzhledem k tomu, že už mám moje rodina robotických hraček se neustále rozmnožuje, tak já z toho mám taky neskutečnou radost. Hmm. Jo, je to jako... Martino, já se teďka přiznám, budu vypadat jako blbec, ale aby jsme to nepřetáčeli po třetí, jakýže bylo to téma? Začali jsme učitelem introvertem. Jo, jestli můžu a stereotypy. A stereotypy a vlastně, nebo dostáváme se k nějakým rolím a stereotypům. Hmm. Tak možná, že bych ještě řekl něco k těm rolím a potom bychom se mohli vrhnout. A vůbec teď nevypadáš jako učitel. No tak promiň, no. No, a... ne jen tak jako, jak jsi to tak řekl, že bychom teda mohli něco říct. Ano, tak těm... rolím jsem chtěl říct ještě jako jednu takovou věc, že je to jako v pořádku ty role hrát a
že ale je dobrý taky z nich teda doma vystoupit a naopak. No, já bych řekla jako i to, že když člověk třeba má nějaký problémy, tak ale když jde do práce, jde učit, tak by ty problémy měl nechat doma. To znamená, že měl by jako vstoupit do té role učitele a nemělo by se to odrazit v jeho chování v práci. Zejména ne v chování k žákům. Si myslím. Jo, no ne, si myslím. Tohle je jako takhle. Já si vzpomínám, že... Vlevo. Ještě, jo, ano, děkuji. Tak to bylo ještě za komunistů asi, já nevím, v první, ve druhé třídě, nebo tak, jsme četli povídku nějakou ruskou v čítance a ta se jmenovala Tak jako jindy, jo. A je to o tom, že děti potkají na ulici pana učitele a on je nějak jako smutný a to, a pak v té třídě je úplně normální, jo, a jemu zemřela manželka a to. A to poučení z toho mělo být, že jsou zaměstnání, ve kterých zkrátka ty osobní problémy jako, nebo nějaký stavy nemůžeme jako řešit, jo. A bylo tam jako, ať vymyslíme zaměstnání, ve kterých to jako by může být podobně, takže třeba prodavačka nebo prostě všichni, kteří pracují s lidma. Takže to jako je objevování Ameriky, to není nic novýho, jo, prostě jako neměli bychom to tam tahat. Ne, vždycky se to povede. No ale na druhou stranu, teď jak jsi povídal, tak mě napadlo ještě jedno, že jako myslím si, že je lepší, když učitel, zejména když učí na prvním nebo na druhém stupni, to znamená na základní škole, když třeba neučí v tom městě, kde bydlí. To taky. A no, já jsem chtěl hlavně asi taky říct, že vlastně ono je to o tom, že teďka v současné době s tou online výukou se nám, i když si to třeba neuvědomujeme, tak se stírají hranice mezi osobním životem a pracovním životem. Jo? To jo, no. To je naprosto jako přirozený důsledek situace. Ty situace. To no, není něco, to že není... vyděláte něco špatně. Ne, jo? To tak prostě je. No. Tak to prostě je a já jsem z toho hrozně rozpačitej, protože na druhou stranu ty učitelé a učitelky to kolikrát si dělají sami a myslej to dobře. Teď jsem třeba četl o nějaký učitelce, která udělala večer pyžamovou v 8 hodin, jo, večer pyžamovou party distanční pro ty děti, jo. Já vůbec nevím, co si o tomhle třeba mám jakoby myslet, jo. Vím, že to myslí dobře, vím, že ty děti to může bavit, ale jako bacha na vyhoření, no. No. Jo, tohle no, já bych třeba do tohohle bych v životě já nešel, jo. Ale no, chápu jako to. Já si jako myslím, že i teď prostě ty děti nebo žáci vnímají to, že vlastně ten učitel je skoro pořád online a že jako tam není to, že zavřu dveře té školy a mám jako, jo. Není moc co zavřít. Já třeba přesně, no. Teďka chystám video o tom, jak si vypnout upozornění na Teamsech, jo, nebo jak si vypnout Teamsy. Jo, to je přesně ono, aby ten učitel dokázal v určitý čas, já vím, že ho to bude nutkat, co mu kdo píše, potřebuji to vyřídit, ale ne, prostě, připomíná mi to Pepu Mojžíše, když vždycky říkal, že vyřizuje maily jednou za týden a jako, teď to třeba úplně nejde, ale prostě nastavit si to tak, že to vyřídí a že se to ten zbytek nezblázní, protože nejde o život. No to je pravda. No tak řekla jsi Pepa Mojžíš, to byl velký didaktik, velký učitel a hlavně velký člověk. Ale já jsem myslel, že řekneš jinýho Pepu. Že řekneš Pepu Geberleho, který má takovou hezkou poučku, která souvisí s tím minulým dílem, že hodně problémů se vyřeší nedostupností technické podpory. Jo, tak... To já můžu za sebe no a teď potvrdit. Bych teda třeba, aby si ti učitelé zachovali to duševní zdraví, já si myslím, že kolikrát je lepší neodpovídat okamžitě na nějaký mail a nechat si to odležet. Jo, abych si z toho nedělal jenom legraci, tak bych to měl ilustrovat nějakým praktickým příkladem, takový ten klasický mail, který přijde ajťákovi, nefunguje mi, já nevím, myš, jo, řešte to, jo. No. Dejme tomu, no, že ajťák je... No ty bys teda, kdybys to chtěl, tak hned bys říkal, jako co, jo, jak, tamhle. Tak, a teďka si řeknou, ajťák je na obědě, není na mailu, jo. Velice často se vám stane, že pak přijde e-mail, už jsem si poradil sám, děkuju. A vidíš, a mně se to stalo zrovna včera, kdy jsem psala hromadný mail studentům a jedna studentka mě napsala, že se nemůže, já nevím, přihlásit a že jí to nejde do toho kurzu a hned asi za 10 minut mi píše, že už se jí to podařilo. A to bylo přesně ono, že já jsem na to
prostě nereagovala hned a ona si pomohla a vyřešila si to sama. Mám zkušenosti z firemního i ze státního. Můžu říct, že ve školství jsem narazil na jedno takový specifikum za ty roky, jo, který s tím taky souvisí. Typicky. A to třeba bylo i na univerzitě, když jsem dělal. Dostal jsem nějaký úkol, typu, který strašně nutně bylo třeba potřeba řešit teď. Třeba udělejte ICT plán, jo. Měl být prostě do včerejška, nebo prostě něco, co je fakt strašně jakoby důležitý v úvozovkách, jo. Nikdy jsem na tom nezačal dělat hned. Protože v 90% to bylo tak, že druhý den přišel e-mail, anebo byl telefonát. Pane Maněna, už jste na tom začal dělat? A já říkám, ještě ne. To je dobře, budem to předělávat. Jo? Mně se to stalo teďka, když jsem objednával notebooky, taky musel být strašně rychle hned. A já jsem je teda objednal, už jsem málem složil zálohu a pak druhý den ráno přišel e-mail, že jich budem brát půlku. Jo? Pěkný. No takže, vlastně. Takže některé věci je dobrý, se z nich tolik správný slovo, nenervovat. Asi si dosadíte jiný slovo. Jo, no, taky končí na ad. Ano, možná. Začíná no. Ne, já myslím posít, nebo tak je uprostřed. A jako, ale tím zase neříkám, že by jako ITáci měli okázale ignorovat. Jasně, ale ne, já si myslím, že spíš jako učitelé v té současné době, že opravdu to nejde být pořád online. To je o zdraví. Když máte na mobilu i jako mail a podobně, tak prostě chce to nějakým způsobem zaklapnout. Mm-hmm. A tímto vás zvu na svůj webinář, jak se nezbláznit z online výuky, který bude ale zadarmo. No ale musíš mít reklamu, jo, takže to bude pro místní akční skupinu v Náchodě, viď? A ano. Bude to ano. Zadarmo. Takže, tak. A budu tam říkat spoustu takových typů a triků. Jeden z nich, který tam budu taky říkat a který jsem se naučil... Takže když ho chcete slyšet dvakrát, no, jasně. Tak se přihlašte. Ne, ale vážně. Já jsem o tom tuhle přemýšlel, když jsem si ten webinář chystal a došla mě jedna věc a musím se tady v duchu omluvit učitelům a musím opravdu jim vysmeknout poklonu. Mně nedošla jedna docela zásadní věc, protože já už leta, já nevím kolik let, podnikám, že jo, a ještě asi jsem... Asi 50, no. No ne, ale jako prostě hodně dlouho žiju v takovém tom jakoby systému, kdy jako učím a podnikám a to, a nebo jsem třeba souběžně měl vždycky dvě zaměstnání. Jo. No to bych řekla, že to jsi měl už na vejšce. To už jsem měl, i když jsem jako student, jsem učil tam, ale to teď nechci nějak rozebírat. Zkrátka věci, které mě připadaly normální a přirozený, tak teď jsou pro ně nový. A to se týká organizace času. Hmm. A já jsem zjistil, že pro spoustu učitelů, teď to vyzní hrozně zlé, ale já to tak nemyslím. Chodí vlastně jakoby do fabriky. Mají práci vlastně od do, samozřejmě. Jedou podle rozvrhu, samozřejmě, že mají doma spoustu práce, že si dělají přípravy. Ale je to o tom, že pořád je to v rámci toho jednoho zaměstnání. A teď, když vlastně jsou třeba doma, učej, tak si musí spoustu věcí organizovat daleko jinak. Líp sami. A třeba základní poučka. No, já bych řekla, že teďka jim k tomu ještě přibydou třeba děti, které mají doma. Tak, děti a cokoliv. Jo, a prostě to je... No a teďka řeknu tu poučku teda. Jo? No jo, tak promiň, ano. Dejte si všechno do diáře. Spousta lidí se tomu směje. To jsou jako většinou lidi, kteří to nikdy neskusili. Ale třeba řeknu, já nevím, půjdem zítra na pivo třeba, nebo... Dejte si pivo do diáře. Dejte si pivo do diáře, dejte si trénink do diáře. Chcete si jít projít do lesa, dejte si to do diáře. Já to tak dělám. Víte, proč to dělám? Protože... Na to zapomeneš, jinak. Ne, to vůbec ne. A není to žádný z mý hlavy, jo. Je to přímo poučka od pana Dočekala a to je jako veliký jako machr. Tak jde o to, že jakmile to už v tom diáři máte, tak už tam to políčko je, ta aktivita tam je. A nikdy se... A když si třeba plánujete, já nevím, konzultační hodiny nebo něco dalšího, tak už si je tam nedáte. Tím pádem se vám nestane, že byste tomu ty práci dali jakoby větší důležitost, když to řeknu. Jo? Myslíte prostě na to. Jo, no? A je to tam. A řeknu, tak když se nám ta schůzka hodí, když se hodí udělat poradu, jo? Tak a vy se podíváte do diáře a už vidíte, že to tam... Že tam že máte tam už něco naplánovaného. A byť je to váš volný čas, tak prostě to nejde. A je to neuvěřitelně důležitý. A pozor, neškrtat. Jo, přesně. Maximálně přesouvat. A je
hrozně důležité, abyste o sebe v tomhle tom smyslu jakoby pečovali. A tohle vám hrozně pomůže. A je úplně ukradený, jestli to děláte v nějakém elektronickém diáři. Nebo v papírovém, jako já. A na druhou stranu znám třeba spoustu mých kamarádů, který mají jako manželský páry, který mají sdílený elektronický vlastně kalendáře. A je to velice praktická věc. No, mě teď napadl takový strašně zprofanovaný příklad, takový klišé, ale já se obávám, že nic jako lepšího nevymyslím. Tak jako příklad... na závěr myslíš, jo? Já nevím, jestli na závěr, ale prostě k tomu, že člověk musí sám sebe mít rád a musí sám na sebe dávat pozor a starat se o sebe v první řadě, aby mohl sloužit těm druhým, jo? A to je ten příklad, který najdete úplně v každý druhý nějaký manažerský poučce, nebo a to je ten příklad s tím letadlem. Znáš to? Teď teda si nespomínám. No, že když jdeš do letadla, jo, tak... Jo, už vím, s tou maskou. No, tak jsou tam ty bezpečnostní nějaký pokyny a když by se třeba stalo, že dojde k nějakým prostě trablům. No nebo ta letuška, že jo, vám tak, to předvádí, tak, udělá tu instruktáž. Tak nejdřív, když je ta maminka s dítětem, tak nejdřív musí tu kyslíkovou masku nasadit maminka sobě. A až pak teprve tomu dítěti. Protože kdyby to tak nebylo, tak ona by nemohla tomu dítěti pomoct. Jo, přesně tak. Teď jsme to řekli tak hezky jednohlasně, tyjo. Že na tom asi něco bude, ne? Tak jo, takže... Takže, jestli máte nějaký další témata, o kterých byste chtěli, aby jsme se třeba pobavili, tak my budeme opravdu strašně rádi, když nám je napíšete. Je to úplně úžasný pocit, jo? Moc vám za to děkujem. A jsme moc rádi, když třeba s někým telefonuji a on mi říká, tak co bude dál? Tak... Jo, tak je to bezvadný. A taky nám psalo pár lidí, že si to pouštějí u žehlení nebo u vaření. Tak to mně připadá úplně úžasný, jo, a takže prostě, no hrozně nás to povzbuzuje v nějaký další práci, no. A když vám to prostě udělá radost, tak my z toho máme taky velkou radost. Takže, jestli jste ještě nezačali odebírat náš kanál, tak začněte, tak budeme moc rádi. Budeme rádi, no. A to je asi tak všechno. Takže mějte se hezky. Hezký víkend. Mějte se moc hezky a nashledanou. Nashledanou.